Zdravíčko, tady Peklim. A Pajdo. A vítáme vás u zbrusu nové série, teď to řeknu určitě blbě, protože jsem ten název ještě nikdy neříkal, ale Playdo a Peklim hrají Playdocraft. Ano. Uf, uf. Podarilo se. Playdo totiž vyrobil velký balík modů, takových nějakých 103, 106, naposledy, kolik jich tam bylo, 104 modů je tam v balíku obrovském. Takže a nabídl mi, že si můžu u něj spolu s ním zahrát na serveru. Takže vyzkouším poprvé v podstatě nějaké extra mody a navíc multiplayer, kdy se hraje opravdu společně a ne, že hrajou lidi na jednom serveru, ale každý sám. Takže spousta novinek, navíc tady budu teď já v roli žáka a Playdo bude všechno vysvětlovat asi, protože on už ty mody zná, já vůbec netuším. No tak, takže jsem jich skládal, tak by jsem jich mal vědět, no. Hej. Aspoň doufám. Takže... A takisto jsem taky ještě žák v podstatě, lebo učitelem zase mě je Wiki. Aha, hej, jasné. Modpackovat. Takže určitě neodolám a budu studovat průběžně, uvidíme. Takže teď jsme se tu v podstatě začali, nový svět. Tady někde je spawn. A tě mají pointy, čo tu vidíte, tak to si vypněm do dalšího dělu, že teda se mi to zma nechce vypínat někde. Hej, to jsou tam prý z minulé hry ještě. Off, aha, už to mám vypnuté. To je z minulého světa, jako už Peklin povedal, takže... Playdo už tu pobíhal, takže už tady trošku, no, co tu je, tak jako na vidím, test, že... a vidíte, tu je vzadu dědina, keď to takto prizumujem, pekně ju vidno. Počkej, to si urobím screenshot. Hej, je tu. Tak, pekne. No a bol som tam trošku vykradnúť, zrubal som si jeden tento stromček a jeden klasický stromček, urobil som si drevený krumpáč a však viacej som neťažil. Mám tu nejaké drevo, vidíte všetko. A tie vagóny, čo tu mám, tak to boli v jednom domčeku, poď. Idem. Už sa nám zapadá slunko, ale budem spať. Je, ja nemám jedlo už. To šlo rýchlo. Tým, že som plával vo vode, tak no a tu je to také trošku hardkorovejšie, že v podstate jedlo dojde človeku oveľa rýchlejšie. Takže tá postavička v hre je nenasytná v podstate. No, poď. Nie. A z ovcí tu padá jedlo, nebo to jenom kvôli vlne? To je len kvôli vlne. No, River Cane, jako, to zjíde. Ale jestli nejaký mod, pretože jasne, v 1.6 se ešte nepadalo, ale jestli nejaký mod třeba nedelá. Jídlo z ovcí. Počkej, pojď pozbírat sem, musím tě vejpnutý. Hezky trhlina, akorát se dívám, já nemám... Koho co? Pozbírat? No, už nič. Těto River Caney, dobré jsou. Dají se si použít. Ještě si musím asi změnit nastavení, protože mi to si myslím se neplíží. Snake 7. Že by byla klavesnice nějaká ta? Ne, dobře to mám, aha. Tak to je teď ještě pro mě nemáš to složitější. Nemáš nějaké bloky? Že 1.6 bloky mám jednu hlínu. No tak už si naťažím. Robím tam tu mostík cez toto konkrétně, takže... Aha, jo, přes tu hlínu. To se chová divně. Podle mě to neplíží se, no neplíží. To ještě dá budu se dopřiště, no, ale mě to právě... Teď jsem si nastavoval klávesu a stejně ne. Ještě jednou, jestli není v konfliktu s já ničím. To mám není. Na shift. Já mám na Z-ko, standardně si dávám a stejně, když si dám klidně shift, teď ten je s něčím v konfliktu ovšem. Z-ko malo by na minimapu, která se nedá nastavit, takže zkus si dát nějakou jinou klávesu. Některé tu na nie sú tieto konfigy, hovorím, ovládania, takže... Tak zkusíme Ačko, jestli mi dávám. A já bych som to vyšel urobiť... Teď jsem dal disconnect, znova se přihlad... No, pokračuj, sorry. Takže když jsem to skončil, ano, já tam idem urobiť chipsy. Tak roboti pridávajú na jídlo, asi najviac, prosím. Na jídlo, čipsy, jo. Tak, do pece, jo, teď mám tu nejaké zemiačky už, na čipsy pripravené. Dobře nedogenerovaný barák. No, to je taká trošku bagnutá dedina, ale... No já bych měl začít co, standardně, prostě mám začít standardně prostě dřevo a tak, nebo je něco díky těm modům lepšího začít, nevím. Standardně dřevo a tak. Hej, ať mám nějaký nástroj, teď tu žádný ovšem. Jo, wow, našel jsem jednu vzácnou vesičku. Jo. Tam dole Hop. Někde? Ano, skáčem právě. Které jde do vody, dobře. A co máš? Essence Orberry Bush, to je taký krik, na kterém rastu XP. Jo, nice. Jo, mám 3 XP. To se rovná 2 levely. No, pekně. OK. To kriky si můžeme potom někam zasadit a...
pestovací XP, takže nemusíme robiť end farmu ako teraz v tvojom poslednom videu. Som teraz ho pozeral, takže som... Ono je také pomalé, teraz to video bylo takové divné, ale dobrý. Tak ups, jo, já tu nacházím samé vzácnosti, teda jsem našel uranium. Paráda. Nevím, takže co to je, ale když říká, že to je vzácné, tak to asi je vzácné. Je uran, v podstatě klasicky. Dá se použít do reaktoru. Já mám gumovník. Nemáš nějaké jedlo náhodou, protože mě to už hituje a chvíľku zomriem. Sticky resin, nějaké houby, portobello, no, flat mushroom. Sticky resin se nedá. Z toho vymyslíš. A jinak nemám. Já tu mám, vypekám ještě nějaké chipsy, tak mohl bych jíst si dobrať. Jej, další trhlina, tyjo, tady to pěkné. No celkom pěkná mapa. Mám, vidím krávu, akorát ji budu muset umlátit houbou, nebo tak něco. Tak, a kdybyste chtěli vědět cit, tak je tu na dolu, můžete si ho teda spauznout video a opísať. Je to -86005544446021517191. Tak právě se trošku dlhý, agent ale... CIA tajně domluvil nějakou teď pomocí kódu něco. Jej, chunk error. Musím se odpojit a připojit. Mám pro Víš, tebe, to je, ne? Někde máš nějakou Ups, díru? Já jsem přišel na svůj single player. Chunky. Mám pro tebe tři ty raw beef, chceš? Já teda spadám do bedroku, takže asi to nezoberiem. Aha. A už jsem tu. Hej. Já totiž, jak se připojím, tak stále se trošku pokazí ping, takže potom musím se to prejavit tak, že padám do bedroku prvé 3-4 sekundy. Tam se potom zaseknem a tak má to portně. Jestli mi to, jo, jestli mám klavici, ještě. Akorát toto mi nepridá jedlo, musím to upěct. No hej, já jsem si říkal, že to upečeš sám. No. Tady je obilí, když tak ještě u vesničanů by šlo sklidit, jedno je zralé, nic moc. No a jsou ještě nějaké čtyři, takže můžeme urobit chlebíky. Hej, co tu mám? Sticky resin sen. Tak já aspoň nějaké kamení, abych nějakou tu nástroj měl. Všude je štěrko všem, žádné šutry nikde. O, oh, šutru tu je kopa. Na chodníkoch. Tady už je v trhlině, tady jsou. A čo hledáš? Něco, abych si vyrobil aspoň nějaký krumpáč nebo něco kamenného. Já mám nějaký kamen, kamenný, drevený. Hej, tak já právě už jedu kamen. Klasický cobblestone. Já jsem teď tady v trhlině, já tě vidím, ale... A keď najdeš uránium, tak ho vykop... uránium, hej. Čo to kecám? Osmium, tak ho vykop. To je v podstatě něco jako taká medzitrieda mezi ironovým a diamantovým krumpáčem, takže... Aha. No a teď budu asi kopat všechno, co najdu, ne? No, ako keby neznáme. Chceš kopat všechno, co najdeš, tak... Ale jedna věc, kterou nekop, uhlie. Aha, hej? Jak to? No, tak lebo ono to v podstatě vypadne, no, normálně uhlie spadne na zem, ale aj z toho vyjde taký uhlový prach. No. A s ním sa môžeš zadusiť, ako aha. Takto, nie že ako item, ale normálne ako prach, ako hej. Vzduch bežne. Len taký, no proste, ako keby vzduch v tvojom okolí nejakých 5 blokov zmenil farbu. Jo. No a v ňom sa zadusiť poprvé môžeš, je to dosť rýchle, tak 3-4 sekundy tam si a zadusíš sa. A potom ešte, keď je v blízkosti nejakých 3 blokov torčka, tak to vybuchne. Hmm, pěkně. Ten prach sa posledne chytí a urobí hej, to také veľké boom. Keď si videl teraz môj posledné video, tak tam sa mi to zjavne stalo. Asi nie, to som, keď som bol za kamerou. Za kamerou som to točil. O dvě videa zpátky, jedno asi. Teraz máš práve, někde crafting table? Nebo někde mám tu v jednom domčeku. No. Je tu jaký jeden domček, kde som už aj urobil furnejsku. Ale je mi divné, že nejde, to podle mě v normálním Minecraftu jde, když třeba kusem písku natěžím kámen, tak dostanu kámen, ne? Teď totiž jsem jako vytěžil kámen a nemám ho v inventáři, takže si myslím, že na něho potřebuju asi dřevěný, aspoň dřevěný krumpáč nebo něco, ale... Ani v klasickém Minecraftě to nejde, hej, bohužel. To jsem zmatlen. No. A rubber wood teďka nepředělám na desky? Musí se vypálit a až potom se dá. Jaj. A vypálit tím samým dřevem můžu? To jsou komplikace. No, dá se, dalo by se. Ty tam máš tu hotový, ne, nemáš, aha, tak já ti upeču ten. No, dá se použít jako palivo na jeden item, takže v podstatě polku z toho dáš dolů a vypečeš si to. Hmm. Upeču ti jeden ten beef. Skôr by si mohl upět zemiačky, já ti jich tu nahodím. Aha, už se jedou, hej. A teď bych ti ten beef, jo, můžu vlastně, tu máš
Někde na zemi leží, hej, přede mnou. No, díky. Já jsem si to Čipsy, na trošku aha, už... takové. No. A už mi to vyplo. Teraz Jo, mi to presne to vyplo. nahrávání, co? No. Už si zapnem stopky, o vtedy jsem zabudol. Tak tady máš dva čipsy přede mnou. Díky. A já musím Kebyže máš mlieko, tak môžeme si urobiť z toho sír. Z čeho? Máš dostatok jenom jedla? Z mlíka? Nemám. No, mliekom dáš do pece a urobí se ti z toho sír. Jo, takhle. Takže z rubber no, woodu je ještě, jungle wood, tyjo, to bude novinek, to bude zabavné. No, a já jsem se tu vás zľakol, víš, co to je Herobrine, ne? Ne. No to je v podstatě, nechám tě teraz nastrašit nějako. Hovorí sa, že v podstate Nočov brat, keď bol malý, tak zomrel a že sa objavil v Minecrafte, ale v takej podobe, že v podstate je to Steve, ktorý nemá oči. To mi něco říká, nejaký, hej, nejaká taková legenda, to si matne něco, no. Taká legenda Minecraftová, no a v podstate, že straší všetkých hráčov a takými cedulkami, že pozerám sa na teba, otočíš sa a zrazu tam je a ťa zabije na jednu ranu, alebo tak. Aha, no a co, ty no, zopotkal, a... nebo co? Nie, nie, nie. Som sa otočil a tu bola cedulka, no, prírodne vygenerovaná, ale bolo tam napísané lekáreň. Po príklade z angličtiny. Aha. Hej. No bo je to taký villager, čo predáva ako keby oni a práve sa varí v kotli. No ja som sa tak zľakol vtedy, že som. A co root? K čemu je dobrý root? Korenie? Počkaj, root. Pozrieme si. Bio plenty. Dajú sa použiť na ambroziu. A nedá si se brať zase, tož to sem, co to dělá? Musím mít snad volný ten dolní, abych něco mohl sebrat? Ten dolní, jako ten hotbar, nebo jak se tomu říká? Je. Protože v ruksaku místo mám, akorát hotbar mám plný a... Jako, ruksak? No, si ruksak už ne, jako no, ale v tom... To bude to i ten normální ruksak, si můžeš na chrbada. Hej, to vím, že něco je, ako, existuje, dávna ale... čestka. To je divné, teď jako nesebral jsem kameny, nesebral jsem teď kořeny. No, tak kameň se musí ničit dreveným krumpáčom a koreně s nožnicami se vám dají. Jo, tak, dobré. První si chcem asi nějaké jídlo, co? Zajistit trvanlivé. No, takže to nám by trebalo jaké hodně. Jaké jsou možnosti? Něco pěstovat, nějak rozjet Tak nějakou... nejlepší je robit čipsy, urobit nějakou poloautomatickou alebo takže úplně automatickou brambory, šatku hej, na pěstovat. Čipsy. No. Dobré. Zadám ti tu rubež, dřívko, můžem ti pomoct. Já jsem totiž furt ještě nemám dost na výrobu toho, aspoň dřevěného něčeho, krumpáče. Já bych mi šel urobiť postele, si zadám to na teraz budu na nič. Proč? No tak, lebo mobovia se spawnují len pri spawneroch, bežně v prírode se nespawnují, tak to je na servery. Hej. Nastavené. Jej, našel jsem ten mrtvý biom, alebo čo to je. A zjavne pozerám, teraz sa mi už dorenderovalo. O teraz práve renderujem 13. diel. Aha. A mal som tak 40 FPS, už teraz mám 80, no, takže 70, dobrá. No. Co to tu je, jo, sa zemíčka. Nejaký mŕtvý les. Zaujímavé. Čo to, to je, to? Jako jau, jau, jau. Aha. A nie je to tu práve dobré. To bude taky z toho biome z Oplenty, jej, čo? Tam sú asi biomy navíc. Prosím? To je z toho biome Oplenty asi, tam budú nejaké biomy navíc. Čo je naviac, áno. Aha. Zabijám tu pravé jelenia. Na jídlo? Mhm. No pojď, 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 pojď. Co já to dělám? Jo, já dělám to dřevo. Wow, tu je čo za bajom. Quarry stone, našel jsem nějakou baňu na quarry stone. Mám dvakrát malou kamen. Lom na kamen, hej. No. Co tu máme, jungle taky, celkovo ten kamen se tak volá, že quarry stone, tak nevím. Je quarry, jej, ty... jo. Aha. Hej, no. Našel jsem tu nějakou, nevím čo. Ale je to už určitě, určitě něco, už to je, ale je to zajímavé fakt. Tak, no. Je placatá huba. Huby mám taky nějaké nestandardní. Ale já tu hledám jednu věcičku. Je saplinky. Asi po tvém strome. Aha, že bych tam nechal. Já mám jeden rubber tree, ale... No tě rubber tree vlastně se zjítlo, oni dost pomalý generují. No a mám další zemňáky vyrástly. Takže pěkně, jeden zemňáčík, druhý zemňáčík, dobré. Tak máme 4 chipsy, můžeme jí upěct. Tu bude v této sérii dost problém s jedom. Taky 3 zemňáky, ale já bych je zasadil, pokud se dá vydržet radši. Já jsem jich zasadil, ale ti, co zvyšili, ještě byly 4.
jsem ti jich hodil. Já mám 6-7, jo, už teďka. A ještě ti hodím ten jelenicu, nasekám to na kusky. Jelenicu, jo, jako ten, hej, maso. Mm-hmm. Jej, mám tu Thai flower pod name with cactus, super. O, čestka. Našel jsem čestku. Uf, já teď wow, to máme se... šťastie, máme tu Wither skeleton hlavu. Ty jo, to jde rychle. Ještě ani nedry jsme neboli. Hej. Či vlastně len číslo skeleton hlavu, nie Wither skeleton. Dáme si ho na dvere, akože jsme zabili milion skeletonov. Ak sa nemýlim, tak v 1-6 by malo dropovať, keď zabiješ hociakého moba, hlava. Hej, tak. Hm? Je tu aj jeden príkaz, ešte v 1-6, ale vlastne nie, to je v 1-7 až. V podstate si môžeš nagivovať hlavu aj skin nejakého hráča. Ty vole, tak vystrel... tady kde stojím je díra dolů, bacha na ní. Tady je vodou díra do trhliny. No vlastne. Práve co s ňou som sa dostal hore. Aha. Jsem využil jako výťah. Hej. No já mám konečně dřevěný krumpáč, tak jdu posekat. A mně zase došlo jedlo. Super. Zase jedlo došlo, nebo co? Chceš ty? Já mám tady upečené maso nějaké. A čipsy si dal pěct, alebo? Čipsy jsem nedal ještě. Natáčáme už 16 minut, pozerám. Tady máš maso. No, dík. A ještě mám někde, jo, a když najdeš tam, tak v peci je upečený ten jelen. Měl by být. A já jdu konečně nakopat nějaké kamení, ať můžu udělat kamenný krumpáč a postoupit. Já se teraz tak všetkého ľakám. Tam se tak teraz tej našej hlavy na dverách. Skratený. Wow, ale to jelenica pridala pekne. Jsem zjedol dva a už mám celý hunger bar. No super. Já zase nemůžu. Tady je to samá trhlina a já nemůžu najít. Já jsem nějakou trhlině byl, že byla dobře přístupná z kraje a už to nemůžu najít zase. Kde jsi teraz? Teď jsem u jedné trhliny, u záhonku, nevím jak to popsat, je tu, aha, je tu villager, co má nad hlavou simovský diamant. Zo Simstry, hej. Hej, něco takého, vím, že to já vím, vím, už tě vidím. A pěkně prší. A je tu kráva. Znamená to něco, nebo to je prostě jenom jinak vypadající? To je hetka. Kdo? Jako ten kůň, víš, co si mi vtedy na té jiné mape. No. Tak to je to isté, můžeš to nosit nad hlavou, když ho zabiješ. Je tak klobouk jakože, jo? Takže on skôr spadne dolů, takže... Tady je další. Ups. Už ho tam stočil. Prežil to. Predává knížku za no, že... Dostaneš za Emerald jednu knihu. Jo, a vyrostli nám další tieto. Dám ti nějaké levely. Koho? Tebe. Hej, ale co máš? No, levely. Jo, levely. Jo, za to, z toho křoví, jo. Mm-hmm. Já teď hledám kurník pořád kamení. Je tu na iron. Veď pojď dolů, skoč do vody. Kde jsi? Tam v té trhlině někde. Jo, už tě vidím. Tak ne, já voda, to vysknu. Jaj, dobré. Víš, tu na je iron, iron to osmím, co jsem hovoril. Uf. Aj kupor. Zajímavé, no. Počkej, pojďme nejdřív, děláme milion věcí naraz, podle mě. Pojďme nejdřív prostě vyrobit políčko brambor, ať máme vyřešené jídlo a... Tam jsou tě expy. Tam jsou tě expy, tady leží, vzadu. Hej, děkuju. Tak a teďka... Tak čo, ideme přeměstnit, urobit si nějakou velkou chipso farmu? Hej, teďka, počkej, já jsem zmat... Ty jsi nahoře někde, jo, vyjedu vodu. Uh-huh. Tak. Počkej, keď už si tam vykop ten iron, čo tam je pri vode, aj osmium. Iron, osmium a iron, hej. Dřevěným krumpáčem, to nevykopu iron, co asi? Ani to osmium bez tak. Tak zkus vykopať potom. Já jsem tu vykopal akorát kopr, ten šel. Mhm, ten ide aj tým najslabší. Iron orberry bush. To si môžeme zasadiť potom. Jak sú tie trojka až trojka, kde sú tie návody? Ja ti hodím nejaké drevo, dobre? A urob si dolu crafting a kamenný krumpáč. No práve, ja nemám drevo. Ja ti hodím, dobre? Vidím ťa, okej, hej, no. Ja zatím budu ťažiť kamení, teďka na chvíľku. Ja mám 3 dreva, takže potrebujú stačím jedno na crafting. No ja ti hádžem tie dva veľké, kosurové. Hej. Kde si? Pod tebou, hážej. Na konci vody to je. Už to letělo? Aha jo, už to vidím. Dobré, díky.
Ups, sorry. Aha, to byl ty. Oakwood, jasně. Máš tě také Essenceberry? Iron ore berry bush. Aha, tam je ještě taký Essence XP berry. Concentrate Essence. No, tak tady za to Concentrate a dvakrát s tím klikni nad jo, seba. To si musím teprve nějak nad seba? Tak, daj hlavu a dvakrát nad seba. Ako keby si házal nad seba Enderperu. Aha, jeden, dva, no, a třikrát tím pádem. Nemusíš to nad seba, ale tak to je nejbezpečnější. Hej. V podstatě. No, když klikneš tím na blok, tak v podstatě jako kdyby si dal tomu bloku tě XP, takže to ti je na nič. Pak ho třeba vytěžím a dostanu je zpátky? Ne. Sakra. To je přesně na tom. Aha. To je tin, ten těž můžeš vykopat. Takže já udělám crafting nejdřív, vydrž. Mhm. Je toho na mě moc nového pro začátek. No, crafting, počkej, nerob crafting. Už ti ukážeme ten vtip, zober ho, no, vykop no, ho sebe. Jo, dřevěným krumpáčem to bude chvíli trvat. Dá se to aj rukou. Hej, no. Tak a teraz v podstatě si, no, tak to. Daj ho do craftingu zasa, akože toho, čo máš v inventári. Hej. Teraz dostaneš crafting station. Áno, mám a teraz si to vyrobit. No, crafting polož a položím station. No. A teraz, keď sem dáš nejaké veci, tak zavři to a máš to ako čestku v podstate. Že to nevypadne, jo, když to zavřu, jakoby. No, no. Takže celkom to je taká finta dobrá. Jej, kryštály tu sú, pozerám. Když skúsim udělat krumpáč a odpojím se, jo, aha, tak to nevypadne, on si to pamatuje, jo. Nice. Mm-hmm. Chceš, máš nějaké nářadí, chceš taky kamenný krumpáč? A keď dáš toho, keď, já mám drevený krumpáč, můžem. No, kamenný ti můžu udělat. No, a což je to? Že vedle toho, nebo co? Je, to je plyn. Plyn, neodnikaj. Jaj. Wow, tu bol. Jej, tu máme plyn, normálně zemný plyn, můžeme spravit. Tady máš krumpáč? Jo, dík. A ti hodím na výmenu. Co mám, kde? Mám něco? Už jsem drevený. To vzal? Hej, tak mám dva. A já kopím iron teraz, takže... A já jdu copper. Já se musím naučit ty... Mena? Ne, U je use, jo. A z copperu se dělá jo, copper ore mám na copper titán. Ore. Mám titán. Z copper ore na copper ingot. Když kliknu na copper ingot, ty jo. Smelting. Wow, titán. Našel jsem titán, dá wow. Dá se z toho dělat nějaké ty odolné nářadí? Z čeho? Z titanu. Nevím. Pozriem si, počkej, čo sa dá robiť z titanu? Keď to vysmeltuješ, dá sa urobiť z toho nejaký rebar, ktorý sa dá použiť na nejaký velikánsky blok, nejaký mrakodrapový blok. Tak to vyzerá aspoň ako mrakodrapový blok. Takže... Macerátor, enrichment chamber, no ty vole. Jak je ten druhá U je na použití a ta druhá klávesa, když to chci opačně... R. R-ko, jako žericip, aha jo, re. Jo. Já teda tu kopem nějaké orečka, takže... Já taky jedu, teda já ten koper nakopu, když už tu stojím. Nebo nevím. Tím je iron, jo, tak iron. Wow, chcem... další plyn. Ukaž, kde si, jak my tu máme hodně toho zemného plynu. Můžem ti ukázat, to je taky, čo neunikne, lebo on je ľahší jako vzduch a drží se v jaskyni, takže v podstatě. Je tu něco lepšího než diamant na nářadí? No, určitě. Je. Víš, teraz keď to prekopem... Aha, tak... tam vidím něco nahoře. No, tu je ten plyn. Víš, keď ukážeš, tak tam píše green gas a ten se používá do pece. Minecraft, neukáže mi nic. Tak asi máš potom vypnuté. Stone mi píše, ne, jako to vidím, ale... Tak potom máš vypnuté zobrazování blokov, jako tady těchto plynů. Aha. Dá se tam nastavit, že zobrazovat vodu a plyn a také věci. A kde v tom enough items? Co to je teda, je to not enough nebo too many, já to vždycky nevím. Not. Jo, not enough, to je ten lepší, ten by měl na F7 ukazovat paráda. To je to hlavní, co mě nejvíc baví na tom not enough item. Na F7 ukazuje místa, kde není osvětlení dostatečné. Mm-hmm. To je pecka. Kvůli tomu ho hlavně chci, když bych uvažoval o tom hraní. Mal jsem ale už v podstatě v tomto modpacku původně tu menu, ale nejšel mi dobré. No not enough je lepší pro mě. Jsem pochopil, no. Že on je vylepšením toho tu menu vlastně. No něco také, no.
A takže v občnech někde bude nastavení jakoby toho. Striebro, tam je, keď stačíš, to je nie v tu menu, ale aha. Stačíš 0. 0 na číselné klávesnici. Na číselné, Vaila a Modules. Tak ťuky na Vaila a tam by malo byť někde Liquids. Visible, metadata hidden, sneak toggle blocks null, maintainer, Liquids hidden. Teď už mám Visible, jasné. Uvidíme. Já jdem ještě vykopat to osmium a už načáčám 25 minut, takže pěkně. Asi stačí, že jo. No, tak na první díl to je pěkně. No, hej, jeden den zhruba a uvidíme. Tin, coal, aha, jo, z coalu je ten, teď mi to došlo, jo, už jsem to viděl, naštěstí nahoře, aha. Teraz, když to na vykopem vidíš. A ten plyn předpokládám, že taky asi bouchne na oheň nebo něco. No, ten plyn se používá do pece, to je to jisté, jako kdyby si zapálil svůj vlastní sporák doma. Hej, a jak urobí ho nabereš? Jak ho vezmeš? Pomocou fľašky, normálně jako vodu do fľaše. No ale když tam vlezu z pochodní, tak ne, nebouchne to tak, nebo něco? Tak keď tam vlezeš s pochodňou v ruke, tak to by nemalo buchnout, ale keď ju tam položíš, tak aha. Robí to bum a je to další plyn. A on unikne do pryč, jo, když ho odkopíš nahoře? No keď je ľahší jako vzduch, tak hej. Hej. Oni jsou různé ještě? No keď napíšeš do toho vyhľadávania gas, hej, tak uvidím. Tak tu uvidíš, že tu acid, koroziv, electric, red, nitrous gas, gren a para. Potom je tu void gas, je tu zapálený gas, vybuchující gas. Dobré, dobré. Jím a kopa prostě všetky. Má cenu těžit stříbro kamenem? Má. Krumpáčem půjde to? Teď jsem totiž, a je tam zas plyn. Mám to rychle zavřít, že asi, nebo něco, když je tam plyn. Akorát, že by to chtělo nějakou jinou. Jo, zo stříbra se dá urobiť stříborná čestka. Já mám cobblestone. No, já už teď taky jsme nachystaný, tak tam pod tou mědí. Tu jsem tam teď rychle vrazil, jsem nic neměl, tam je plyn. Víš, jako už uniká. A zase měď do holery. Tak, to pojistím a teraz, no. Aha, tak. Už je někde jinde. Dobré. Takže co, taky... takže končíme pro dnešek? No, dokončím ten nahrávací cyklus můj a už by mohlo být. Jo, máme 2 minutky na skončení. Hej. No, tak aby to bylo také jo. Pravidelné nějaké. Tu na něco za orečko. Tady je cín. Čo bych som zvedali, proč mi to nezobrazuje. Teraz, když ukážem na něco, tak mi to nezobrazuje. Aha. A už mi to zobrazuje. Jsem se mal to vypnuté. Au, au. Iron Orberry Bush je pichlavý, evidentně. No to každý je pichlavý. Aha. Ten zelený taky? Mhm. To je Essence Orberry Bush. Ten nic nedělá. Ten mě nekousl. Tak nevím. Ale musíš se dotýkat ho tak, no. A no, s nohami jako keby. Aha, že to bylo nahoře. No. Tak já tu ještě dokopem ten iron a máme ještě 15 sekund na rozlučení. Takže to jídlo jsme nevyřešili nějak, kopem tu no, teďka ty. Tak to urobíme v dalším díle, to bude taky úvodný a další bude už zameriany asi na jedlo. Tak my tu ještě budeme chvíľku kopať vo skrině, aby jsme vás nezdržovali kopaním nudným. Tak. No a potom se uvidíme pri dalším díle, který by mal vyjít čoskoro, protože taká trošku novinka aj pre mňa natáčať, hej. Hej, dokud nás to baví, no. Na multiplayery, no. Ze začátku. Tak, tak zjavně tě to baví, no. Jo, zatím to je nové. Jau. OK, takže já se taky rozloučím, takže tradičně tak se mějte. Ahoj.